Vážení přátelé, dovolte, abych vás přivítal na dalších hovorech H, které dneska vysíláme a kde máme tentokrát skutečně vzácné hosty. Vítám vás, kteří jste tady, i vás, kteří jste doma. Všechny vítám prostě a dneska máme opravdu vzácné hosty. Bude to především Jan Werich, se kterým jsem měl tu čest a rozkoš dělat divadlo skoro 6 let. Budou to taky živí hosty, No. Budou tady osobně, řekněme radši, živí už moc nejsou, ale budou tady osobně. To je můj stálý oponent, režisér Vladimír Svitáček ze všech hovorů. Ahoj. Dále to bude živá, někdy až příliš živá a podezřele živá Jaroslava Adamová. Děkuji ti, že jsi mě ještě nechal naživu. No, nedá se jim dělat se živa. Jarko, kdy my jsme se poprvé setkali, jak si divadelně myslím? Mirku, já si to nedovolím tak přesně odhadnout, ale řekla bych, že by to mohl být takovej 45. rok. Ano, já taky. To jsme se setkali poprvé v divadle Větrník. Ano. Dokonce jsme spolu hráli. Ano. Hráli jsme Bontempelliho Cenerentolu. Byla to pohádka o Popelce. A víš, co ty jsi tam hrál? Prince. Ano, milovníka. To, ale myslím, byl spíš horor než pohádka, ne? No, tak. Ačkoliv v pohádce je možný všecko, to je pravda. Ty to pamatovat nemůžeš, ani do toho nemluv, jo? Pozor, hrál jsem milovníka, dost. A dobře. Dobře. Dobře se mi s tebou tak, hrálo. Tak. No děkuji. Mě s tebou taky. Já jsem rád, že mi tohle potvrzuješ, protože jeden divák, nebo čtenář, nebo posluchač prostě mě napsal, že prý jsem v televizi tvrdil, že jsem do konce války byl v plzeňském divadle a že jsem tam pracoval v továrně na kočárky jako totálně nasazený herec, což je pravda. Ale on říká, že už mě za války viděl ve Větrníku. Hmm. V nějaké klauniádě, kde prý jsme byli dva a moc jsme toho nenamluvili. To by mohla být Husa na provázku. Na provázku, ano, Husa na provázku. Trosečníci v manéži. Tak. A ti dva to byl Vlastimil Brodský a Jaromír Pleskot. Já nevím, s kým si mě ten divák tehdy spletl. To obojí je pro mě čest, že si mě s nima splet. Ale tak mu říkám, jak to je. On mi napsal, tak s pravdou ven. Jako kdybych měl důvod tajit, že jsem byl v Plzni, nebo se chlubit tím, že jsem byl ve Větrníku. Ne. Až v roce 45 na podzim jsem někdy poprvé vystoupil ve Větrníku. No ale to je jenom šance uvítat další hosta. A to je sám Jiří Suchý. Známý se servilista Svitáček. Jirko, kdy ty ses viděl naposled s Janem Werichem? No naposled, to datum už bych asi dneska neřekl. No, ale v poslední etapě jeho života jsme se vídali dost často. Dokonce jsme měli veliký plány. On chtěl, dokonce bylo údobí, kdy chtěl hrát u nás v divadle. Ale jak to tak bývá, on byl dost náladovej, takže on chtěl hrát a pak zase nechtěl a pak zase chtěl. Potom se přišel i k nám podívat a řekl, že jo, ale pak oznámil, že opravdu nemůže a pak mě vzkázal, že určitě. Takže takhle to probíhalo. Jinak jsme spolu psali, napsali jsme dokonce jeden dialog. Pak jsme vystupovali spolu v Lucerně, což bylo pro mě velká čest, poněvadž já jsem v Janu Werichovi, to býval můj idol. Jako dítě, když jsem měl tramvají a viděl jsem ho na ulici, tak jsem vyskočil z rozjetý tramvaje. Tenkrát to šlo, poněvadž ještě nebyly ty dveře takhle zavírací. A za tvýho mládí už byly tramvaje vůbec?
Ano, samozřejmě, dobře, koňma tažený, pochopitelně. Ale už byli. A koňma popouštěný. A tak já jsem dokázal vyskočit a za jízdy, ano. Jít za ním, až zašel do nějakého domu, tak jsem zase naskočil do jiný, ovšem to ne, do tý samý. A teď s tímhle idolem jsem se ocitl na scéně, tak to bylo pro mě ohromné. A psali jsme spolu pro rozhlas Dialog a tam jsem ponejprv taky nakouk do té kuchyně, jak se píšou hry s Janem Verichem. Já myslím, že k tomu se za chvilku vrátíme, ale teď pojďme a zavzpomínejme si na něm. Na něj, ne na něm. Na něj. No, to je lepší na něj. A obojí je správný. Přesně. V obraze. Tak Jan Verich, já nechci o něm teď mluvit jako o herci, protože já myslím, že mluvit o jeho herectví by znamenalo, jak se říká, vozit dříví do lesa, anebo, jak se říká ještě jinak, vozit sovy do Syrakus. Prosím? Kam? Když dříví, tak do lesa. Když sovy, tak do lesa. To je zajímavý. Vidíte, to jsou ti věční reptalové. Když jsme tady minule říkali, že Archimedes volaje Heuréka, běžel Athénami, tak nám několik lidí napsalo, ne, že Syrakusama. A teď, když jsem řekl Syrakusy, tak zase... To jsou ti věční nespokojenci, zase chce Athény. Pan doktor Krčma, to je potom těžký ovšem. Tak tedy do Athén, dobře, sovi do Athén. Čili mluvit o jeho herectví by bylo zbytečné. Já chci o něm mluvit až od chvíle, kdy dohrál a kdy si sedl v koupacím plášti, ještě nalíčený do šatny a měl chuť povídat. On byl nadržený, já nevím, čím to bylo, že během představení se nevypovídal, tak nikdy nechtěl hned odejít, chtěl sedět a povídat. No a tak jsme tam zůstávali. Někdy Karel Vlach, málo kdy já se přiznávám ke své velké škodě, Vladimír Klemens s ním sedával a taková vždycky parta 3-4 lidí a Verich povídal. A tam jsem oceňoval jeho fantastický vypravěčský schopnosti, protože on dovedl vzít jednoduchou věc, ale jednoduchou. Třeba koupi bot. On líčil, jak si šel koupit v jednom městě boty a nejenže předvedl ten krám, jak tam byly na regálech boty, ale on ty jednotlivý boty zahrál. A najednou on obličejem předvedl různý boty a přesně jste viděli, říkal, jedno tam ležela taková přehnutá, taková. A přesně jste viděli, i barvu jste mohli rozpoznat v jeho podání, jak on dovedl zahrát řadu bot. A nebo on vůbec personifikoval ve vyprávění věci. On třeba přišel a říkal, jo, představte si, otevřu lednici, zmrzlo mi tam pivo, ruplo a bez flašky to zmrzlý pivo tam takhle leží. Takže já jsem... Přesně jsem viděl to zmrzlý pivo takhle natažený, jak tam leží. Nebo porouchaný přístroje předváděl a všecko možný. Nádherně hraje věci. A on taky z rozkoší vzpomíná na nějakého komika, který ho viděl v Americe, když tam za války byl, který předváděl kávovar. Komik, který vystoupil v kruhu lidí prostě a řekl, já vám předvedu vařič na kávu. A byl to takový ten vařič, který má ty 3 části nad sebou, tam se dá voda, tam se dá kafe, že jo? A ten komik prostě stál, díval se do lidí a za chvilku se v něm začalo vařit. A zahrál nádherný číslo vaření kávy. Zahrál kávovar. A já jsem si vzpomněl na tuhle chvíli, když Verich takhle personifikuje věci, tak jsem si vybavil jinou chvíli, když jsem seděl v šatně jeho pana dvojčete, tedy Jiřího Voskovce v New Yorku, a totéž taky byl Voskovec v koupacím plášti a taky ještě nalíčený a vyprávěl nám, a najednou začal vyprávět za nás na jeviště toho Beaumont teatru v New Yorku a ukazoval nám reflektory a tam mají, což ne, že tam, to mají i v Brně, mají takovej ten systém papírků, tam na tomu těm reflektorům napíšou program, mě se neptejte, jak je to možný, takovej dírkovací papírek to je a ten tam frknou a jdou od toho, jdou na pivo a ten celý park těch reflektorů osvětluje Hamleta sám. Přesně ví, že 23 má ubrat, 66 se rozsvítit a to celý večer si to ten stroj řídí sám. Až na jeden reflektor, jak říká Voskovec,
který si dělá absolutně, co chce a nikdo ho nezvládne. On říká, představte si, my už se s hercema na jevišti šťoucháme a říkáme si, hele, co dělá. Ten se rozsvítí, kdy chce, zhasne si. A nemůžou na to přijít, v čem to je. Vzpoura taková, určitá vzpoura stroje. A Voskovec mě taky, to mě připomněl Vericha, jak personifikuje věci, říkal, jednou prý jsme tomu stroji dali tak složitý program, tolik změn, že ten stroj prý to do sebe vcuc, přečet si to, rozžvejkal a vyplival. Celý ten papírek vyplival ve a odmítl podle toho svítit. Tak potom musel jiný režisér nebo jiný režisér jinak to udělat, aby ten stroj to přijal, tedy ho svítil podle toho ten večer. Ale tato schopnost nebo tento dar personifikovat věci, který zřejmě mají stejný, protože jsou to dva prameny téže řeky, tak je jenom jeden z prostředků Berichova vyprávění, ale když bych měl jaksi nahmátnout, v čem je asi jádro nebo základ, nebo jeho hlavní síla, tak bych řekl, že v tom, že on vůbec vidí život jako řadu fantastických příhod, že vidí ty věci, které se dějou, který člověk, který i když je zažívá, nevidí. Ano, to byl Jan Werich v mých vzpomínkách. Byl jsem, jak říkám, skoro 6 let jeho partnerem, čili zažil jsem ho velice zblízka, velice intimně, velice důvěrně, ale máme tady jeho další partnery. Jednak partnerku Jaroslavu Adamovou, která s ním hrála jednak na jevišti, třeba v Breálových husarech. Ano, který ty si režíroval. Který já jsem režíroval. Ano. A jednak taky v televizních filmech, čili jak se s ním spolupracovalo třeba na divadle a v televizi, ve filmu. Ano. Já bych se třeba k tomu dostala až trošku později, ale teď to vemu tak oklikou. Nějak oklikou odjenut. Já jsem se kdysi pana Wericha, zeptala, pane Werich, proč vy nepíšete paměti? Teď každý píše paměti. A on mě na to odpověděl, Adamová, abych psal o tom, jak jsem se narodil, jak jsem chodil do školy, jak jsem začínal dělat s Voskovcem divadlo, to se mi nechce, víte. Já musím mít nejdřív nápad. A až budu mít ten nápad, tak to třeba někdy napíšu. A dodal, a nebudu línej, víš. No, takže já jsem hrála s panem Werichem jeho partnerku v těch Breálových husarech a hrála jsem s ním jeho partnerku v kočáru Nejsvětější svátosti, herečku, jak on to vždycky říkal, herečka Kamila Perikolová. No a jednou takhle večer mě v divadle pan Werich povídá, Adamová, přijďte, jestli máte čas zítra na kampu, my si trošku o tom kočáru musíme něco říct. Dobře, já jsem řekla, přijdu, pane Werich, skutečně příští den jsem šla na kampu. Já jsem tam vždycky chodila tak rozechvěně nějak, víš. Já nevím, co to bylo, takový podivný pocit to byl, jako když člověk kráčí na premiéru, když má v divadle premiéru, anebo když jsem chodívala na první rande. A nebo za modrým kapy. No možná, taky tak. Takže jsem tam přišla, sedla jsem si v kuchyni, tam se sedávalo vždycky velice často v kuchyni u Werichu. Pan Werich se přiťapkal, že jo. Nebyl úsměv, nic nebylo. A už jsem si řekla, pan Werich dneska nebude zrovna v té pravý náladě. No Adamová, jak se máte, co děláte? Já se nějak nemám, víte. Já mám takových věcí dodělat a tohleto a tamhleto a to a ještě to a teď ten kočár. A hlavně mě bolí nožička. Moc mě bolí nožička, chcete kafe? No tak jsme pili kafe a povídali o všem možným, ale na ten kočár to jsme se nějak vůbec nedostali. A já už jsem ho potom jsem se s ním setkala až při natáčení na Barrandově. A tam to byl úplně jiný člověk. Očička mu zářily, takový ty čárčičky jeho mu zářily. Říká, Adamová, tak co, jak se máte, co děláte? Vy jste nějaká taková divná, buďte úplně klidná, on je to všecko úplně, je to všechno v pořádku. On ten režisér Filip, víte, on bude asi dobrý, protože já už mám natočený asi dvě scény,
tu první s tím doktorem, no to bylo úplně, to bylo v pohodě všechno, protože to ležím na posteli, doktor mě léčí, léčí mě i tu nožičku, krásně mě léčí, tak to všechno šlo, pak mám natočenou tu scénu s Dvořanem, který ho hraje Kopecký, no tak to zase sedíme, nožička si taky odpočinula, krásně si ještě takhle podložil, víte, takovým šamadletem, takže buďte úplně klidná, jak vy přijdete v té první scéně, já jsem na vás totiž naštvaný, on vás totiž ten Dvořan Kopecký pomluvil, že prej jste mi nevěrná. No takže já vás vůbec nebudu vítat, já budu sedět a vy přijdete a to si to tam pak nějak popovídáme, no a potom je ta večeře, tak u večeře se vždycky sedí, tak to víte, to všecko, jak vám říkám, buďte úplně klidná, je to všechno v pořádku. Ale já bych to teďka chtěla vrátit k tomu, jak jsem říkala na začátku, že pan Werich, já si osobně myslím, že vždycky potřeboval nápad. Protože říkáme si o něm, že, jo, že někdy byl nerad zkoušel. Ano, nerad zkoušel. Ano. Nerad zkoušel a takhle. Ale já si myslím, že to bylo proto, že on ještě asi nedostal nápad. Rozumíš? A že tady třeba speciálně mu jako nápad, který potom on svou obrovskou fantazii tak, takovým způsobem zpracoval, mu posloužila ta jeho nožička. A on potom si řekl, no tak já jsem vládce Limy, já tady Milenka mě podvádí, dvořanstvo mě taky podvádí a odírá mě, lid se mi bouří, a mě ještě k tomu všemu bolí nožička. Jo, ale ještě jsem se tě chtěla zeptat, prosím tě, viděl jsi někdy v nějakém biografu nebo na divadle, jestli třeba se pan Werich někdy s nějakou svojí partnerkou objímal nebo líbal, nebo nespomeneš si? No tak viděl jsem líbat Voskovce. Já mluvím, třeba, já vím, já říkám, že ten líbal v jednom filmu dokonce předváděl, jak by líbal Fairbanks a jak teda ano, ten ano, různý ty, ano. Že jo, to bylo v Heyrupu, myslím. Ale Wericha, já nevím, jestli se třeba v Císařově pekaři líbal s Golovou. Já asi myslím, ne. Že ne. Já ne, myslím, ne, že ne. Nejvyšší líbal ruku, nebo ji nějak tak jako obejmul, nebo něco takového. Proč se tě na to ptám? No. Tam byla taková scéna, my už, když se loučím, a on říká, tak Kamilo, to jsem rád, že už se na mě nezlobíš a tohle to a tak a všechno bude mezi náma zase v pořádku. Viď? A víš co? A na usmířenou, abys to stvrdila, že se skutečně na mě nezlobíš, dej mi pus. No tak to bylo, já jsem poměrně dost malé postavy, pan Werich, vejška ohromná, takže už jsem se takhle na špičky, naštajfovala jsem, že to, a najednou se z té vejšky pozvalo na fousy. Na fousy. A dala jsem mu pusu na fousy. No na fousy, na samozřejmě, fousy, samozřejmě, až to někdy budou zase pouštět, tak se na tak to může podívat. Já to viděl samozřejmě, ale nevším no, se si... No jasně, jestli to bylo na fousy. Na fousy jsem přeslech, já. Bylo to na no, fousy. Tady máme dalšího partnera, Jana Wericha, Jiřího Suchýho. Tak já myslím, že mezi vámi o polibek nešlo. Pokud pamatuju, tak určitě. Ale šlo o to, že jako já jsem kdysi s Werichem začínal v roce 55, tak ty si s ním vlastně tu jeho éru uzavíral. A to bylo v tom překrásně večeru v Lucerně. To byl rok... 77. 77, ano. No, 50 let byl ve Spocket Kitchen. 77. No a jak na to vzpomínáš, na ten večer? No ten večer byl nádherný, protože pro mě to byl děsný zážitek. Jo. Já jsem Jana Wericha velice ctil od svého útlýho mládí, to byl takový můj idol. Nebyl jsi ty, který kvůli němu vyskakoval z tramvaje? To jsem byl, to ano, jsem byl to já. Ano, to jsem slyšel. To no. jsem byl já. To jsi byl ty. Ano, ano. No a teď jsem najednou vedle něj stanul v té Lucerně, tak pro mě to byl obrovský zážitek. I to, jak jsme se na to připravovali, jak jsem tam denně chodil, že si to připravíme a on říkal, že až zítra. A nakonec už jsem tam byl asi dva dny před oním večerem a on říkal, víte co, on je to od 8, přijďte v 17:30 a potom rovnou, napíšeme si to, vymyslíme to a pak rovnou půjdeme ano. do té Lucerny. Tak jsem tam byl v 17:30. A on mě řekl, hejte, jsme přece profesionálové, ono nás tam něco napadne. Tak kvůli tomu jsem jel na kampu, abych se tohle dověděl. No ale fakt je, že měl pravdu, že nás tam něco napadlo. No, kromě toho jsme ale taky psali
pro rozhlas Dialog, jak jsem se už tady zmínil. A toho jsem si považoval, poněvadž tam jsem nahlédl do té kuchyně, jak Voskovec s Werichem asi psali. A bylo to přesně tak, jak se říkalo. Jan Werich byl ten kotel nápadů, že, překypující, a Voskovec zřejmě ta včelička, která si s tím věděla rady a dávala tomu fazonu. Taky první den, když jsem tam přišel, tak říkal, hejte, vy máte lepší rukopis, vemte si tušku a zapisujte to. A tím to bylo jako už daný. Ale co mě dojalo, něco, co jsem prostě vůbec nečekal, že když jsem to napsal, tak já jsem pochopitelně, když jsem řadil ty repliky, kdo co bude říkat, tak jsem jemu dával takový ty výhodnější, ty smeče. Vždycky já jsem udělal tu nahrávku a on potom smečoval, tak říkajíc, dělal jsem ze sebe nahrávače spíš než partnera. A on si to přečet a najednou říkal, poslouchejte, vy jste mi sem napsal sami ty lepší věci, tak to ne. A rozdělil to naprosto spravedlivě, ty vtipy, které jsme společně vymysleli, tak rozdělil jeden pro něj, jeden pro mě a tak, což byl pro mě obrovský šok, poněvadž já jsem dělám 30 let divadlo a vím, že u divadla, kdo si co urve, tak to má, že jo, tam naopak jeden se snaží vyfouknout něco druhýmu, že jo, aby on zazářil. A on dobrovolně se vzdal celý řady velice hezkých nápadů a to mě dojalo. Charakterizoval velice přesně jeho takovou partnerskou poctivost, kterou jevil i vůči mě taky, jak si, když vyšel fór na něj, ale byl můj, tak mu říkal, ne, to předěláme ten dialog, to je váš fór, to musíte říkat vy. On byl velice poctivý, laskavý, přesný, i když přísný partner. Ale práce s ním, to byla rozkoš. V tom se asi shodneme. A tak se na něj podívíme ještě jednou, jako na živého. Jo? Ale Ježíš Kristus, podívejte se. Mně vybouchla ta věc, jo? Ta věc? Za 90 Kč měsíčně vybouchla. Televize. Zrovna jste řekl, že jste fajnšmekr na společnost. Aha. Tak jsem si řekl, tak musím tam jít. Čili vy jste nepřišel jako odborný poradce? No, já vás rád poslouchám, mě to vybouchlo. A vidím, no tak jsem si přišel stará známost, jsem si řekl, vevetřeš se. Vetřel jsem se, jako... No tak lidi, aby viděli, že jsem a tak a to. Jak to, že jste? No oni píšou, že nejsem a tak a že... A proč, no a co tomu říkáte? A tohle a tak. Tak aby takže viděli, jasný že... jasný důkaz, ano. No a tak mluvte dál, já jsem... Jo, tak promiňte, já jsem... Klidně dál, máte to tu hezký. No, to je takový... Sám to hezky postavil, když jsem tě byl Rudolf II. Tady bývaly srandy. Jo. To vám pak povím. Dobře, soukromně. Dobře, to jsem zvědav tedy. Jo. Já tady řeším zrovna tak... U chodku. Jo? No jo. Já... Jak je tam ten pomník? Který pomník? Tak jak je tam ta tlačenice mramorová taková. Aha. Ale Zajer tam něco. Zajer. No je, to se, ono se to nepublikuje, ale on byl. Ano, básník. No jo. Teďka už jo, teď to jde. Já? Tennessee Williams taky. Taky? Jo. A Oscar? No jo, Atlian. No jo, celá řada. Celá řada. Celá řada. Dneska být heterosexuální je nebezpečný. Já se zase bojím, že nejsem odcizený. To se taky hodně nosí. Taky. Já jsem byl. Jo. Já dělám, co můžu, a já ne, a ne se něčemu odcizit. Ne, já jsem zrcadle nepoznám. Vážně, natolik už to máte? No, to je vidím krás. Takového starého pána. Jo.
Já bych se taky jako chtěl najít takovou neschopnost se realizovat. To taky mám rád, když někdo má. Nemá schopnost se realizovat. Nemá schopnost se realizovat, ano. To taky nemám. Já se furt realizuju denně. Dá to práci, já se denně realizuju. Ale... No ale já nechci vyrušovat. Pardon, já jsem tady řešil takový fyzikální problém, možná, že byste do toho mohl zasáhnout, jestli je možno se opálit přes sklo. No ano. Je to možný, že jo, děkuju. To nějaké, které propouští ultrafialové. Paprsky. Je takový. Bulharské okurky, no tak, jak by to mohlo uzrát? Pravda. Nějaký zákon bulharský patrně bude na to, nebo tak. Ano, ano, ano. Ovšem, ty jsou zelený. Jo, jo, jo. Když to já mají se... tam tedy. Okurky. Okurky, ano. Ano. Tak. Já myslím, že jelikož jste tady, že bychom to měli využít a že by ty těžší dotazy dneska měly patřit vám, protože já... Ty těžší, jo? Ty těžší dotazy. Já myslím, že by to mělo být... Vy jste se díval na ty minulý hovory, pane Verich? Na co? Na ty minulý hovory moje. Vždycky. Jo? Vždycky. Teď vy víte, že já jsem na vás fan. Počkejte, to nechme... Proč potom. Jsem si vás platil u nás v divadle? Já... Abych měl někoho vedle sebe, s kým je sranda přece. Dobře, tak to nechme napak. No to... To nechme napak. No. Já bych se spíš nejde zeptal, viděli jste někdy takovýhle pořad, že byste mi dal pokyny někde v cizině? Třeba v Anglicku? Ve Velkém to Británsku? Tak dobré, jako máte vy? Lepší, já chci slyšet o lepší. No. Vy jste jmenoval minulý nějaký... No v Anglii je pan Frost se jmenuje. Frost? Jako mráz. Pan Frost, ten má, ale on má taky politické věci. A on to nemusí předkládat. Má tam veliký, pěkný, já jsem ho pozoroval dost dlouho. Pěkný věci. Teďka zrovna, myslím, dělá v Americe za někoho, na léto podepsal, za někoho zaskakuje, jsem čet. A kdo za něj dělá v Anglii? To taky já nevím, to nevím. Ne, taky to tam dělal, no to chytne, že to dělal napřed, nebo tak. A on to dělá s projekcí taky, že jo, nějak? No, tak já tam viděl moc, jedno program jsem tam viděl, když byl, jak se to jmenuje to, Spolkové republice Německé, byl tam nový zvolen, asi tam je na tam, v ten kraji, sválně nepamatuji. Tam byl ten zvolen, ten předseda té vlády. Kitzinger, nebo tak něco. Tak nějak, já si nepamatuju. A on s ním něco projednával, něco, a poprosil ho, jestli s ním bude mluvit, a on řekl, že jo. No ono to bylo v televizi tím způsobem, že tady seděl pan Frost, a tady byl obrovský plátno, kde byl ten dotyčnej, vyše jmenovaný, a to byl taky televizní projev, že ano? Živej televizní? Přije živej, jenže byl promítaný nějaký, to oni mají na to nějaký lidi, my taky jistě, ano. Ale nemáme na to ty... Prostředky. Ty prostředky. A... My máme spíš ty okraje. Ano. Tak on mu dal otázky, on mu odpovídal. A on to má jaksi promíchaný tím, že najednou... A on sám je jednak, on je chytrej muž, vzdělaný muž. A on je komik vedle toho. On někde vystupuje, nevím přesně kde. A tohle je jeho program, kde on... A vedle toho on uvádí mladý lidi, třeba mladý orchestr nebo mladý zpěváky. Takový, který jemu se líbí a uvede je tam. A žádný dělá s tím žádný tento parády, žádný, kdo se v březnu narodil, tak a tak. A nebez, má to. Normálně to má. Tom v ateliéru, že má tam takový, jako, skoro improvizovaný sedadla, takový lavice. A tam sedějí lidi. Jsem si zrovna prvé říkal, že jsou si dost podobný. S těma našema, že to jsou takový slušně oblečený a moderní lidi. Jsem původně myslel, že jsou než tam a vidím, že tady jsou taky a... Ono se to šíří a... Na zá... Odsaď tedy no, ale a... Já si... a... No tak to je teda pak v Americe, to má každá ta firma, každý ten kanál. To je hezký jméno, tomu říkám.
A tam mají 14 kanálů, 9 jich funguje. 9 jich funguje? Jo, v New Yorku. Čili to podle známé písně, já mám 9 kanálů. Ano, ne, kanálů, ne kanálů, kanálů. Ačkoliv, proč ne? Proč ne? Kdo má 9 kanálů, no, tak ať má 9 kanálů. A nejde mu do pálu. Do pálu. No tak tam jsem tam to dost pozoroval a některý jsou tedy fantastický. Blbý teda. To se snad nedá docílit, než tam s těma možnostmi. To je neuvěřitelný. Tam je jeden komik, pane Horníčku, to by stálo za to se na něj podívat. To je neuvěřitelný, Red Skelton se jmenuje. No pochopitelně, že je šíleně oblíbený. Proč jak známo, masa má vkus. A já ho ještě pamatuju, když začínal to za války. A on už je starý, no tak to bych mu nevyčítal starý, že to konec konců je i bravura být starý, ale on je tak strašně blbý, on tu komiku, co on dělá, to je neuvěřitelné. Korunu by si nemohl vydělat nikde, kdyby byla spravedlnost. A jo, tak to jsou takový. Takže není nutno mít mindráky tady, žádný. No, naopak, naopak, já vám řeknu, to nedělám legraci, že co se týče televize, nejsme na tom špatně. Opravdu, jako máme v té světové, ona nemůže být dobrá. Žádná, protože když tady furt, to by i Shakespeare zblbnul, to se nedá. Ale jako v tom průměru, to je tady naše no, tady já myslím, že využijeme tedy přítomnosti pana... A vy jste z toho nejlepší. Že jsem si to objednal. No ne, to je proto, abyste mě zase vzal za hosta, brno. Je. No? Já budu vaším hostem, ne, vy mým. Já myslím, že využijeme přítomnosti pana Vericha a že položíme eventuálně přímé dotazy jemu z publika. Prosím. Tady. Rád bych věděl, jak vznikly řády. Pane Verichu, jak vznikly řády? Jako metály asi, že jo? Ne společenské řády, metály. Metály. Ano. Vy myslíte, dajeli mi medaily, či nedajeli mi medaily? No jak to mohlo vzniknout? No patrně někdo něco udělal a říkali mu, Fešák, umíš, utrhli větvičku, dali mu, ne? Olivu třeba. Olivu, no. No pak to nechali dělat stříbrný, pak zlatý. No pak s čím to bylo těžší zlato, tak tím víc si to dostávali lidi, co to méně zaslouží. No to, podle toho pravidla to trvá furt, ne? No byly to řády jako Ord, se to jmenuje, ne? To se jmenuje Ord, ve všech jazycích. Snad, já. Řád, česky, taky. A bylo to jako, asi jako, no jako kapucíni nebo tak. Tak byl ten šéf toho řádu, nebo křižáci, že jo, no. Ta řád, myslím, že ten podvazkový řád, co je na ním napsáno, jsem si to vždycky vykládal, že hony jsou a malý penze. Na podzim, když se střílelo, tak jsem říkal, hony jsou a malý penze. Tam je napsáno starofrancouzsky, oni jsou a malý pons. A to je hony jsou a soj. E malý penze. No a já se vždycky si říkal, hony jsou a malý penze, na podzim, že? Oni jsou furt hony a furt malý penze. Hony jsou jenom na podzim, ale... No tak jich bylo, myslím, 13. A ten řád byl založený jako ten rok, co byla založená, myslím, univerzita pražská. 1348. Aha. 48 je v našich dějinách velice důležitý. Už zapomínám. Už zapomínám. To jsem se vždycky díval, to bylo to, že nevyslovujou H. Francouzi, ano. Francouzi. Oni jsou. Ano. Oni jsou. Už zapomínám.
No a co třeba zlaté rouno? To je zajímavý řád, on nic vrtá hlavou, co to je zlatý rouno. No zlatý rouno je rouno a rouno to je nějaký. Vy jste mě jednou povídal, že někdo jel pro zlatý rouno někam. No to vím, že jel Jáson. Jáson, a byl to byl, no jo? Jáson jel někam pro zlatý rouno. A to byl syn nějakého krále, kraj Tesalskýho, jestli se nepletu. A kraj jsem ale... To jsem měl Jáson. Aeson, anebo Aeson. Tak nějak, no. A jeho žena byla Medea. Ano. Toho Jasona. No jo, a on je zapudil. To se hodně dělá, že se zapudí Medea, jenže tahle Medea byla mrcha. Ona... Nezapuditelná. Ona byla zapuditelná, ale ona byla pomstivá. Ona dala ty nový manželce takový šaty samovznikitelný a takovou čelenku, než si to oblíkla, tak to na ní vznělo. A ona pak zabila jejich děti. A o tom napsalo moc lidí, moc her. Jonesku jistě taky, nebo někdo. A on právě plul pro to rouno a vím, že jenom si to nějak rouno asi... Rouno je, myslím... Ovčí... Když má ovce Perzián, tak to je rouno. Jo. Už jsem ještě neviděla na Perzián. No jistě. Třeba pak ovce si vydělá na Perzián. A on jel pro to rouno. Na Perzián, no. Co? Ovčeda. Prosím? Ne, nic, já jenom dobře. Jsem o tom... A on proplul mezi takovýma dvouma skalama slavnými. Na Pantech, ty byli na Pantech. No, takový... Lítačky to byly anglicky. A jmenovali se ty skály? Skyla a Charybda. Ano. Že jo? No. Já to asi znám z Offenbacha. To je takovej... Taková jediná cesta, jak člověk pozná antiku ještě dnešní, ne? Ano, a to je, Offenbachovi to je? Asi jo. No jo, to bude. To ještě kde by to bylo, když už by to nebylo v Offenbachovi? Offenbach nebo nejedlí. Čau taky pěkný operety. No. Ale nesměli být o Dvořák. Který ještě řády, aby jsme tedy to... Který ještě řády známe, tak třeba... Jemenátko. František Josef měl ten řád. Dával to a pamatuju ještě jako Flašinetáři ho měli. Nebo trafiky se přidělovaly vlastně taky, že jo? No to byl takový řád, jenže vlastně byl v tom řádu, že? Ano, že to neměl na krku. Neměl to na krku. No. Ačkoliv měl trafiku na krku, když se Ana na krku. Ana na krku, to je zajímavý řád. Ana na krku, Anton Pavlovič Čechov o tom napsal. Jo, ten komik je tak smutný. Potom je kukrku, a to není řád, to je kukrku, to je takový ten vysoký. To není. To není řád. No pak je řada řádů. Řada řádů a řada neřádů. No jo, ale nejlepší jsou takový ty řády, co jsou, jak se říká. A oni tohle to je mittel ohne, to je titel ohne mittel. Ano. A nejlepší je mittel ohne titel. Ano. A ty nedávaj. To je, jak jsem prvě říkal, není prostředek. Jsou ty prostředky. Není mittel. Není mi to. Jenom bokra. Já jsem byl nedávno jmenován. Jo, zasl Ne, to bych, o tom bych nemluvil. Ne. Ale já byl povýšen do stavu rytířského. Ne. No, já ti přečtu jmenování. Nedívej se do dopisu, ono je napsací stroj, takže bys to nepoznal. Ale já mám pro tebe hádanku. Kdo mě tento titul udělil? Já ti přečtu ten odstaveček, jo, a pak budeš hádat, kdo mě tento titul udělil. Píšu tady. A tudíž opět, i když to zní blbě a uzeně, opakuju, že si vás vážím a pasuju vás na rytíře hovadismu a bezúčelného šílenství s odaností zbytečným, leč nevyhnutelným nadějím. Všechna šlechta do díry. Nehledě na to, že vůbec nemám titul takové pocty udílet, což mi právě k tomu dává nesporné a nezděditelné právo. Kdo to psal, je vůl.
Zkus uhádnout, kdo tohle napsal. Pan Ostkovec, to nemohl jiný napsat. Jiří Ostkovec, ano. Ne, nemohl jiný napsat. Povýšil mě do stavu rytířství, za rytíř hovadismu a ano. bezúčelného šílenství. Ano. To je krásné. Na to jsem hrdý, to si dám asi na vizitky natisknout. No, já myslím, že skončíme tedy o řádech, že jo, protože dali by se ještě tepat zlořády, by se dali tepat. Já bych chtěl... brojit. Brojit, ano, ale já radši tepu. Moje maminka ráda brojila. Jo. Já bych chtěl mít u krbu takovej tepanej zlořád. Takový jako, jak bývají u krbu ty tepaný věci. Jo, jo, jo. Tak já bych tam chtěl mít tepaný zlořád, ale nějakým skutečně velkým satirikem. Třeba přímo Lacinou nebo tak, a dobře tepaný zlořád. Tak, další dotazy na pana Vericha, když je tady, ať ho využijem. Jo. Tam někde? Tady. Prosím. Já bych prosil, pane Verichu, kdybyste mě mohl říct, jestli vás, když jdete na procházku nebo tak na veřejnost, jestli vás zdraví mnoho lidí, vám jaksi neznámí. A takovou malou dodatkovou otázku, co vy si o tom těch případech myslíte? Aha. No jo, no to pak to by šlo, s tím bych si věděl rady. Ale horší je, když mě zdraví lidi mě známí a já nevím, kdo to je. To bych si nejraději koupil brusle a objel nusle, jak říkal Jára Kohout. Mluvil jsem s Jarou Kohoutem. Já taky. Jo, já jsem byl v New Yorku. A říkal, a já jsem s nima happy, já jsem s nima happy, jako... Ano, že rád, jo. Je rád, ano. Jo. A hrozně rád by přijel a hrál by rád na tu, jak se to jmenuje? Na tý louce zelený. Jo. No, už jde s dobou, že jde ten pokrok. No, tak... Ale v podstatě já myslím, že je to příjemné, že vás zdraví i lidi, kteří vás... Ale jo, no tak ono to je různý, že jo, no tak někdy se stane jedno, mě jeden pán vidí těsně vynadal, jsem dobytek, nafrněný, že jsem s ním nebyl na vojně. On mě tvrdil, že já jsem s ním byl na vojně, já jsem mu říkal, a vy jste kterej ročník, on byl asi 27. Já jsem říkal, no já jsem 5, tak jsem s váma nemohl bejt. Ale to je stejně zajímavé, jak lidi jako si člověka buď pletou, nebo i to, co řekne třeba. Já, teď mě napsala nějaká paní, jak prý je možný, že já použiju tak vulgární vazby, jako je s ženskýma je kříž. Já to v životě. Jako? S ženskýma je kříž v hovorech. A já to neřekl. To je natočený, to si ta paní může dát pustit, já to nikdy neřekl. A ona to slyšela, asi to řekl někdo jiný. To je jedno. Já bych řekl úplně jiný tvar. Já bych spíš řekl svízel, že někdy s některými ženami svízel. Ale i to je pěkné. I to je hezké. Ale s ženskými kříž bych neřekl, to je blbost. Tomu ani nevěřím. Nebo jo? Ne. Tak další otázku na pana Vericha. Pane Verich, co děláte, když jste smutnej? Co děláte, když jste smutnej? Jo, to je... No to obyčejně... Tak musím se z toho dostat, protože když jsem dlouho smutný, tak pak se stanu sentimentální a strašně levný. Tady se ze mě takový lacinej vnitřní Karel Hynek Mácha, jo. A všechno jsem takový ublížený. A vůbec to je, a lidi vůbec a tohle a tak. A, tak člověk musí něco udělat, aby se z toho dostal. Rozveselit se. No to... Jsou takové prostředky. Jsou. Tu kniha, jo. Tu obličej něčí. A taky máte knihu, která se jmenuje třeba Bílý kůň. Já znám Zelenou kobylu. Jo, a to já znám Černý a bílý. To je pěkná kniha. No, taky ano. Nebo Jeník chodec. To je hezky. Jimmy Walker, jestli znám. Ano, v tom bych si zalistoval. Tak je dobrá věc, no. No, nebo Černý a bílý, to jsou, to napsali dva psi. Ano. A jsou tam na tom na obrázku. No jo, se tam dívají. Ano.
na vás. A jsou zvyklí i hlavou dolů se dívat. Chvilkama. No, a nespadnou. To je zvláštní stav bez tíže psí. Ano. Tak další dotaz na pana Wericha. Teď dostaneme dopisy, že jsme. Tady, prosím. Pane Werich, vy jste jistě cestoval jako dost kontinentů a chytal jste ryby. Kde jste ulovil nejvyšší? Ta největší. Největší rybu. Z různých kontinentů, které jste navštívil, kde jste ulovil nejvyšší? V cizině, jo? Ano. No, Hlavatku na Slovensku. Kilo 40. Pěknou. Pak jsem chytil, jako malý kluk, jsem chytil štiku, ježiš, to ještě byly ryby. To je zajímavý, vůbec ryba, to je taková věc, o který se říká. Je, tady bývalo ryb. A to se říká 1000 let. Po ty řece. Takže, a nikdy člověk tam nepřijde, když tam ty ryby jsou. Vždycky pozdě. Zrovna přijde pozdě. Říká, jo, tady bývalo ryb. Ještě před 20 roky jo, se říkává. Před 5 roky ještě tady bývalo ryb. No to podle to je dlouho, já jsem byl malý kluk, to mě bylo kolik, ani ne 10. Ještě s jedním klukem jsme chytli dohromady, museli, protože byla velká, 14-kilovou štiku. A ta nás dostava stáhla do vody. A kde to bylo, tady? Ne, to bylo tenkrát 100 kilometrů od Prahy, v Černošicích. Tenkrát to bylo 100 kilometrů. No, dneska skoro 20 jenom, jej. No, dneska ne, to je blíž na Vinohrady. Aha. No, protože tam se díl jede na Vinohrady. Pak jsem chytil jednou takového, jak se to jmenuje, Rejnoka. Trnovýho, co má asi 30 liber. A to nebylo tady? Ne, to bylo na Monhegan Island. Tamhle to u Kanady jednou, trošku jsem byl. To jsem ještě byl strašně ubohý emigrant. Musel jsem chytat rejnoky. Jinak jste večer neměl čím svítit. Ne. No, já myslím, že... A povídejte si vy, já jsem přišel poslouchat. Dobře, já tady teď mám zajímavý problém. Já totiž jsem tady, při prvních hovorech jsem pil víno. Chcete víno, pane Veri? Jo. To je Egri Bikáver. Při prvních hovorech jsem pil víno. Bíčí krev, ano. Bíčí. Prosím, na vaše zdraví. Na vaše zdraví. Děkuji vás. Já jsem tady při prvních hovorech pil víno, při druhých mlíko a už z toho lidé leco usuzují. Například tady jsem dostal dopis od paní Plevové z Bratislavy, jestli prý tím, že teď piju mlíko, nebo pil jsem minule mlíko, chci přestat nalévat lidem čistého vína. A nebo jestli tím naznačuju, že ve víně je pravda a tudíž, že jsem víno jaksi přestal pít. Ale já bych prosil jaksi posluchače a diváky a vůbec všechny přítomní, aby nebrali tak vážně, co piju, protože já myslím, že jedno... Dneska například si všimněte, prosím, že piju z termosky čaj, protože jsem držen několika vědci pod penicilinovou palbou. Jsa nastydnut. Ale abyste nebrali to, že přestávám pít víno jako projev nějaké abstinence, já pro boha nepřecházím, na nějaký, já nejsem abstinent. Můžu se vás na něco zeptat, pane Horníčku? Prosím. Prosím vás, řekněte mi, znáte tu historku o Masarykovi, když se stal abstinentem? Ne, to neznáte. Prosím vás. Podívejte se, to je totiž takový příklad, jak lidi ano. Mohou mít různé názory na to, co dělá ten druhý. Masaryk, mám tu na mysli profesora Masaryka, ano. Jana Masaryka, na konci minulého století, když se rozhodl, že se dá do boje proti alkoholismu, tak to vzal tak důkladně, že se stal sám 100% abstinentem a do všech důsledků tak, že lahve, co měl pár lahví vína doma, tak přikázal, aby je poslali jeho příteli malíři Janušovi Schweigerovi. A druhý den ale byl Masaryk, nesmíru Masaryku byli překvapený, poněvadž ten balík se tam odsunul zpátky a u toho byl dopis. A když ho profesor Masaryk odevřel, tak se tomu ještě víc podivil, protože tam bylo napsáno. Milý Tomáši,
Já ti moc děkuju, ale já už taky nemůžu. Děkuju, krásná historka, ano. Čili já bych prosil, aby nikdo z toho nedělal nějaké závěry nebo nějaké symboly. Já se napiju toho, na co mám chuť. Někdy mám chuť na mlíko, piju mlíko, někdy musím čaj, tak piju, co je? Je, že jsem to... Au, oponent. Co je proti všem. Dobrý večer. Já slychám z televize, ano. Já jsem to prošvih málem, pač došlo ke kurióznímu, jak se to říká? Kuriózní, ty těžší věci, já budu říkat za vás, pane Smíkač. Zranění zajícem, já jsem, tohle mi dali v televizi, posílali to ze Šumavy, na kost zmrzlý zajíc. Jo, a ještě další dopisy, jo. Tady, a snažil jsem se s tím, ano, dostat do televize, ne, do tramvaje. Ano. Zajíc se zašprajcoval, jak máme české krásné slovo, teď ho tam se snažili vervat, a vetkli zajíce dámě, která jela na ples, do účesu. A sakra. Nedalo se oddělit zajíc od dámy a mě vykázali z dopravy. Tak tím pádem jsem přišel pozdě. Nevadí, ale krásná věc je, že tady máme na kost zmrzlého zajíce. To je ze Šumavy. To je dárek, ze Šumavy jsem dostal. Ale zmrzlý jak ze Sibiře, to je... Ano. Ano. Je, pro malýho lesníka. To už je lepší. To už je lepší, ano. To už je daleko. Se dá jako se dívat. No tadyhle to je moje a tamhle to taky. No a teďka bych... Pojďte, budeme tadyhle tady. No já nevím tady, jak bychom to udělali, ale to je marná. Pardon, to je takhle. No já bych to, tady přidělal něco, bude se to hůl. Krásná hůl, ovšem k vycházkovému oblečení. Prosím? K vycházkovému oblečení. No ovšem, ano, na zimu, pač, v letě by to... To no, samozřejmě. A chodili by za váma mouchy. Ale v zimě zmrzlý to jde, že ano. Jako opora, nádherná věc, no. Já dokonce myslím, že by se tím i dal hrát kulečník. Ano, ano, ano. Víte, že by jaksi se mohlo jemně tedy štouchat, ano. Nebo něco prekvít, aha. Takhle, že by se tady mohlo dát nádherná, nebo golf. Aha. Nádherná věc na golf, si všimněte. Přesně tohle, že jo. Pozor, ať já se rozmáchnu. Pozor, tak to ještě. Prosím. Nádherná věc na golf. Do domácnosti, kdyby se tam dali takhle dva. Tyhle, ty jsou takhle... Aha, nosit na tom vodu. Ano, ano, ano. A nebo hlínu, Číňani. No. Pane Luničku. Zde. Já bych na vás měl takový dotaz. No. Vy si s panem Werichem vykáte, ale tam je jedno místo, kde mu tykáš. No vidíš, a tady máš příklad toho. Ty mi říkáš, pane Horníčku, vy si s panem Werichem vykáte a najednou mu tykáš. No, taky no. Jsi do toho přešel mimo děčně. Člověk mimo děčně v našem věku už dělá ledacos. No, já jsem si s ním vykal celou tu dobu, co jsem s ním dělal divadlo, pak mě nabídl tykání. V hovorech opět po asi, já nevím, 6 letech jsem mu vykal, ale zajímavý, že jsem podvědomě mu začal tykat tam, kde jsem četl dopis Jiřího Voskovce, jako bych nějak cítil, že jsem nad něčím osobním a člověčím, tak jsem mu najednou tyk, jo? Ale vykal jsem mu, to byl zvyk. Když toto tykání byl omyl a nezvyk, abych tak řekl. No. Hezky jsi to rozvedl, moc hezky, ano, ano. Taky ano. No. Ale jsme tady u té situace, že já jsem s Janem Werichem začínal asi v roce 55 jako partnersky, ale tady Jirka Suchý s ním vlastně končil v tom roce 77, taky jako partner v dialogu. Jaký jsou tvoje vzpomínky na ty chvíle? Jan Werich předtím samozřejmě mnoho let nesměl, nic nesměl. A tadyhle celá ta akce Lucerna, ta vznikla díky panu Spurnýmu a jeho zvláštní
prozíravosti, se kterou nejdřív vylepil plakáty a pak šel žádat o povolení. Takže najednou vznikl poplach, že když už to bylo vyprodané, takže bude asi menší zlo to nezakázat. A on, když jsme tam šli do té Lucerny, tak cestou řekl jednu větu, na kterou si budu asi vždycky vzpomínat, říkal, ať si nemyslej, že za to, že mě za tolik let teď nechají jednou vystoupit v Lucerně, že jim budu lízat holinky. Ano, to je krásný. No, já jsem sám na tom večeru nebyl, já jsem byl ten večer v Prostějově a oni chtěli ten můj zájezd zrušit, abych to mohl dělat, ale jednak jsem byl rád, že jsi to dělal ty, protože nikdo to nemohl udělat líp. A jednak jsem mi říkal, netajte mě tam, já jsem už sentimentální dědek. Já tam uvidím Wericha a budu brečet. Jo. To už mě hrozilo. Jsem starší než ty. A tak dovolte, abych tento večer zakončil závěrem několika větami z dopisu, který jsem napsal a který za mne tam četl Werichovi František Filipovský. Já jsem říkal, milí Jene, přizval jsem do toho pochodu plebejců, kteří ze století do století jdou. A ukázal jsi mi cestu. Učil jsi mne, že humor je jedním z nejvážnějších výkladů světa. Šat strakatý mi dejte jen na volnost promluvit, jak chci, a vyléčím to tělo zkaženého světa, bude-li trpělivě brát můj lék, jak říká Shakespeare. Jene, už provždy jsi mne oblékl tento strakatý šat a já neznám lepší oblečení. Tvůj Miroslav. To tam četl František Filipovský, on to taky potřebovalo, abych tak řekl k tomu mému naivnímu výrazivu, ten hlas z Národního divadla, aby to zaznělo, že jo, protože kdyby to Četírka Suchý, tak to bude sranda ze semaforu. Takhle to dostalo ten punc té kapličky nad Vltavou, no. Přátelé, od odchodu Jana Wericha uplynulo 10 let, ale jako by to nebylo, jako by tu byl. A my o něm máme natočeno ještě tolik materiálu pro tyto hovory H, že se s ním tady ještě setkáme. A tak jenom se dneska, pro dnešek se jenom loučíme, těšíme se na další setkání, ať už v horech, anebo kdekoliv, kdykoliv jinde. A já dovolte poděkuji dnešním spolupracovníkům. Ahoj, Svíťo. Nazdar, Jarko. Ahoj, Jiří.